Zdravím, jak jsem slíbil u prvního videa o rostlinkách, ukážu vám rozdíl mezi prvosenkou jarní a prvosenkou vyšší. Vyšší to je to první video, kde Petr Klíče rosty u potoka ve vlhkém prostředí, jsou takový sírově žlutý, i to květenství mi připadá takový bohatší. Teď jsem na lokalitě, kde roste prvosenka jarní, tu, kterou znáte asi po většinu. Pěstují se potom i na zahrádkách, jo, nějaký jejich kultivary. To si úplně zase nejsem úplně tak jistý, jak je to tam, ale vlastně vychází se z toho, že tato prvosenka jarní prostě žije na suších místech, v takovýchhle lesíkách. Jo. Vidíte ty stromy, takový smíšený les, jsou tady i borovice, jo, je tady prostě od každého něco. A ty mají rádi takovýto suší prostředí a kvetou zhruba tak o nějakých 14 dní, 3 týdny později, než ty, co žijou v tom vlhkém prostředí, ta prvosenka vyšší u toho potůčku. Podívejte, co ještě tady je. Nebudu to dneska nějak moc protahovat, jenom vám takhle ukážu, jak to krásně vypadá. Jo. Jedna prostě vedle druhý. Vidíte, že to prostředí je opravdu suchý. Jo, že tady je prostě listí všechno. Ale jsou úplně nádherný, jsou skvostný. Fakt netrhat, nešlapat, dávat na to pozor, byla by to obrovská škoda, jo. Vidíte, co jich tady všude je. Jo, tady vlastně mezi něma projít, to je jak překážková dráha. Jo, jak jsem říkal vlastně i u toho prvního videa, tak ta prvosenka vyšší, ta u potoka, má takový žlutější kvítka, takový bohatší, no. To je takový trošičku prostě jiný, no. Nepatrně, ale je. No a hlavně prostě úplně prostředí jiný a to květenství je díl. Letos to máme díl vlastně úplně všechno, protože to si budeme povídat, to jaro je hodně zpožděný. Podívejte se, to je ten květenství, jak je krásný. No, nádhera. To je prostě úplně srdce zaplesá, když vidí prostě v přírodě kytičky, které jinak jsou vidět jenom na zahrádkách. Jo. A fakt jako to jaro letos bylo hodně zpožděný. Jindy je spousta včeliček a čmeláků tady na těch petrklíčích. Ať se dívám, jak se dívám, tak skoro žádnou nevidím. Tamhle jedna včelka, než k ní dojdu, tak už samozřejmě bude někde pryč. Jo. Je to prostě dáno tím, že to jaro mělo pozdější nástup. Takže jinak třeba, kdybych vzal loňský rok, tak touhletou dobou už ty petrklíče byly odkvetlý. Jo. Jo, to jako letos prostě je to všechno zpoždění. Takže nebudu už otravovat. Rozdíl jsem vám vysvětlil, ukázal, a jde se mi líbí ještě takovýhle, nechci říkat hejno, ale takový, no, tak je to nádherný, jo. No, má rád kytičky, má rád přírodu, tak určitě tohle musí srdce zaplesat. Tak se mějte a u dalšího videa se budu těšit.